Bestiar Baba Yaga. Baba Yaga, nebo česky Ježibaba. I když v současnosti většina lidí zná Babu Jagu pouze jako pohádkovou bytost, Baba Yaga skutečně patří do prastaré pohanské mytologie. Původně ji dokonce Slované vnímali jako démona vzduchu, později se z ní však stala notoricky známá mytologická bytost a nutno říct, že se jednalo o postavu, které se lidé v minulosti doopravdy báli, protože šlo o nebezpečnou čarodějku, která disponovala velkou mocí a živila se lidským masem, převážně tím dětským. Dokonce, i když byla velice vyhublá, dokázala sníst i více než 10 lidí najednou. Tento slovanský démon je nejčastěji zobrazován jako hodně ošklivá stařena s šedivými vlasy, dlouhým nosem a vrásčitým obličejem, co je posetý bradavicemi. Její prsa jsou podle některých legend tak velká a povislá, že si je Baba Yaga jednoduše házela přes ramena, aby se mohla rychleji pohybovat. Zajímavé také je, že nikdo neví její přesný věk, ale je více než jisté, že se pohybuje minimálně ve stovkách. Tato slovanská čarodějnice žije v hlubokém lese, daleko od civilizace. Bydlí ve svém dobře známém domku na kuřích nožkách. Její chaloupka je v podstatě živá a v některých verzích příběhů má i částečně svoji vlastní osobnost. Dokáže reagovat na lidské příkazy, ale zároveň má i v uvozovkách svoji vlastní hlavu. Tento domek často ani nemývá nikterak výrazné dveře. Protože v případě, když se chce Baba Yaga dostat dovnitř nebo ven, k tomu často používá komín. Tento dům je potom obehnán plotem, který je tvořen z lidských kostí, které patřily zejména dětem. Jedná se samozřejmě o kosti jejich obětí. Slovanské čarodějnice obvykle lítaly na koštěti, ovšem Baba Yaga lítá ve svém hmoždíři, ve kterém má potom tlouk, kterým se odráží a také pomocí něj manévruje. Ve druhé ruce má potom koště, kterým za sebou zametá, aby po sobě nezanechala žádné stopy. Vzhledem k tomu, že Baba Yaga měla tak velkou moc a sílu, mnoho zoufalých lidí za ní chodilo pro radu nebo pomoc. Vědělo se totiž, že Baba Yaga překypuje nebývalými znalostmi a moudrostí. V mnoha příbězích tak Baba Yaga skutečně pomáhala, a to i důležitým hrdinům. Pokaždé si ale na oplátku něco vzala a našli se i tací, kteří za pomoc od Ježibaby se dokonce i na určitou dobu stali jejími otroky. V jiných verzích příběhů Baba Yaga naopak podávala zavádějící nebo přímo lživé informace, kvůli kterým se již například mnoho poutníků navždy ztratilo v hlubokém lese. Obecně se tedy dá říct, že brát si pomoc od Baby Yagy se ne úplně vyplácí. Ježibaba také vlastní kouzelný lektvar, díky kterému se mohla na nějakou chvíli proměnit na mladou, krásnou dívku. Takovéto předměty nejčastěji používala, aby mohla prokouknout lidskou povrchnost, nebo ve výjimečných případech se jí pomocí lákala kořist. Dále Ježibaba dokáže částečně ovládat hady, černé kočky, žáby nebo vrány. No, u slovanské mytologie téměř pokaždé říkám, jaká je škoda, že v moderních dobách se tyto postavy přesunuly z mystické a často i děsivé mytologie do moderních pohádek a Baba Yaga není výjimkou. V našich končinách si změnila jméno na Ježibabu a časem se přestěhovala do chalupky z perníku a do pohádek. I tak se ale dle mého názoru stále jedná o jednu z nejzajímavějších mýtických bytostí vůbec.